Janne wieder wieder. Er gibt sich der Mann. Janne, du bist ja nicht so sicher. Er gibt sich der Mann. Pardon, já ještě mi vám přeberme si konec zatím tady s děvčaty, jako je to sezení stranou, jak se dělá na straně stráně. Začíná to A. Ale jak to začíná? Jo, jo, jo. Já jsem pokladní, já začínám. Vlastně nezačíná, to vlastně přijdeš pokladní. Bohuna, pokladní bohuna. Dobrodělejte, dobrodělejte se, co má prsa. Když to zkazil přece, tak začínám já, ne? No, protože přece zkazil E, ale aby se to užila, aby se mě nestřídali, víš? Emil asi neviděl přece le. Furt le. Igor by mohl nám prozradit, který všechny slova si myslí, že začínají na G. Já bych to uznala! Z. D. Kde? To si myslíš určitě. Kde? Já bych to uznala! Kdo bude zkáhnit jiný, nebo mám, jo? Kdo? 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 Ale když to nepovědí. Mám G, jo? Kdo? Kdo dáj? Gumovky si měla vzít, bude pršet. Takže přece zvítězil 8.